Čau. Dneska je na řadě. Ty jsem krakonož zase. Dneska je na řadě fukar. Plynový fukar, který jsem vám minule ukazoval. Ukazovali jsme si na něm ten termočlánek. Jsme si tam na něm ho tam prezentovali úplně, doslova prezentovali. Na něm na fukar normálně fungoval, ale ona na něm byla zásadní mechanická porucha, která se nezpůsobila náhodou, ale očividně mu někdo ublížil velmi hrubým, řekl bych, až vandalským přístupem k tomuto nebohému stroječku. Kouknem na to. Tak, teď je to ve stavu, ve kterém se v tom nevyznám ani já, takže já se vám to pokusím nějak vysvětlit. Tadyhle je ten hlavní hořák, tadyhle elektrický piezo, tadyhle ze spoda jsme si ukazovali termočlánek, tohle je ještě tepelná pojistka a tadyhle ta luxusní souprava, jo, to je vlastně dvojice ventilů. Tady do toho je zapojený ten termočlánek, takže vy to zapálíte. Samozřejmě tadyhle vedle je ještě ten piezozapalováč, takže vy musíte držet tady to červený, takhle zmáčknutý, zapálíte to a jakmile se ohřeje termočlánek, tak můžete tady to pustit a pak už si naštilujete, jak moc velký plamen chcete. Je to úplná klasika, stejně jako na tom klibouku. Akorát tam se mačkalo kolečko, tady se mačká čudlik. Tak a tohleto je umístěné tady takhle v rohu. Jo, tady takhle ven, tadyhle je to kolečko, tadyhle je to mačkátko. Vy to máte úplně na kraji, já vám to šoupnu. Tak a tady byl přívod. Přívod plynu. Jo, tadyhle je od toho hadice. Hadzice, tadyhle je hadzice. Jo. A tohleto tam bylo našroubované. Tady na druhé straně hadzice je samozřejmě redukční ventil. Tak a teď, co tam bylo našroubované? Bylo tam našroubované tohle. Tohle, takhle tady v tom to bylo našroubované, ale protože to je plyno nesmysl, tak to má levej závit. A teď se budeme věnovat tady tomu, hadici já zahodím. Ne, zvuk slepice nebude, nebojte. Tohle někdo takhle urazil. To byl dřív jeden kus. Tadyhle to je, myslím, osmina, tak tahle osmina byla našroubovaná už tadyhle v tom ventilu rovnou a tady na ten druhý konec, který čouhal tady ven, byla už našroubovaná ta hadice přívodní. Jde o to, že jak je to plynu nesmysl, tak to má levej závit a já jsem tohle to chtěl koupit nový, já to za boha nemohl sehnat, nakonec jsem to našel na internetu. Našel jsem to v jednom jediném e-shopu na celé této české planetě, akorát, že tam mi úplně neukázali cenu a navíc mi napsali, že to nemají úplně skladem, takže jsem se na to vyprt, udělám to jinak, nebaví mě to tady to řešit, takže tam našroubujeme tohle, takhle ten trn na hadici, to nám tam pasuje, je to osmina, takže nám z toho bude koukat tadyhle ten trn a tadyhle milou hadici, bohužel je mi líto, ale nedá se nic dělat, i když no, na druhé straně tady to už někdo taky stihl rozšlapat, tadyhle ten lisovací, nebo ten plech, který je slisovaný vlastně, ta hadice na ten trn. Takže milou hadici tadyhle uřízneme a nadáme to na ten trn, zatáhneme rychlospojkou a je to. A to je vlastně celý. Smutný je, že je to kvůli tomu takhle hrozně rozhrabaný, tak já to jdu dát dohromady. A tadyhle ještě dokonce i šroubky tu máme. Tady snad máme taky všechno, takže já to nějak splácám dohromady a hodím vám to asi na časosběr, abyste z toho božího úkonu taky něco měli a pak si přiděláme ten trn a vyzkoušíme. Jestli teda takhle, ono už se to tam, kde se to válilo, už se to válilo dlouho, takže já doufám, že tohle byla jediná závada, že to ještě jako nestihli před tím rozmlátit víc. Tak uvidíme. Hey!
teď přichází samotný test plynového fukaru. Někdo tomu prej dokonce říká plynové dělo. Jo, takže plynové dělo hír. Takže to máme zapojený na, na Lablombu. A Níčko, můžeme testovat, jestli chytne či nechytne dělo plynové. Tak. Bombu máme puštěnou. Plyn nám jde. Aha. Tak. To jsem pustil, takže nám funguje. Všechno nám funguje. Tady můžeme přidat. Že zkusím taky kousek šoupnout, takže natočím. Okay. Už vidíte plameny, přidáme. Tak, teď je to naplno. Takže máme hotovo. Plynové dělo máme zprovozněné. Takže teď si budeme moct zase občas zatopit v dílničce, ale myslím v téhle, ale já doufám, že už to dlouho potřebovat nebudem. Jak tak kouknu ven, tam je teď krásně sluníčko. Sice teda pořád zima, ale svítí sluníčko. Kolik máme stupňů? Nějakých 10 stupňů. Nicméně jsem si všimnul, že venku už stromy krásně bučí, zvířátka si chtějí pářit, takže to vypadá dobře už. Jo, taky jsem neřekl, kolikátýho je vlastně, že jo? No, tak to vám to neřeknu, protože to nevím. Ale je duben v každém případě. No, tak jo, tak zase někdy jindy u nějakého dalšího videa. Tak, pa.